Dobrý večer, fanoušci. Jirka Zelenka u mikrofonu. Jirko, pamatuješ si, kdy jsi vůbec dal ještě 4 góly? Takhle v těch nižších soutěžích samozřejmě. Tak to určitě ne, ale pamatuju si velmi dobře, když jsem dal 4 góly tady mimo trenérovi Radkovi Bíglovi, když chytal za Havířov. A to už je, asi myslím, 97. nebo 98. rok, takže to je hodně dávno. Jak se ti dneska hrálo? Byl to soupeř, který se snadno podcení, když je na chvostu tabulky, ale k těmhle soupeřům není radno dobře je podceňovat. No určitě, tady prostě se to pak, jakmile podcení ta soupeř, jak se to strašně vymstí a jsme začátek měli špatný, pak se nám povedlo tam dát rychlý góly a pak už jsme to jakoby uhráli, myslím si, naprostým přehledem a pořádku. Hodně se dostali dneska do práce junioři, co říkáš na jejich výkon? Já si myslím, že kluci jsou šikovní. Já taky, když jsem byl mladý, tak jsem taky musel dostat šanci a chytil jsem jí zapačet si, tak pro ty kluky jedině dobře, že se prostě ošahají ten seniorský hokej a prostě jedině tak, když takhle bude pokračovat dál, tak pro ty kluky je to jediný přínos a pro to tom určitě. Ještě jednou gratuluju a děkuju.